Tak Šimone, ty jsi nastupoval do druhé půle, já si teďka ani přesně nevybavuju, v kolikáté to bylo minutě. No, já jsem si to byl kolem 75. minuty plus minus minutka dvě. To znamená, zhruba na tu poslední čtvrt hodinu byl si naše poslední eso v rukávu, abych tak řekl. A pak zhruba ty 4 minutky před koncem se pískla penalta. Pojď říct, co probíhalo mezi vámi, kteří jste na penaltu určení, nebo byl jsi vůbec určen? Tak na penaltu jsem byl určen na posi se Sokolovem a to jsem hrál, jsou určení většinou kluci ze základu. Já už včera na tréninku jsem si šel kopnout jako poslední, říkám, kdybych nastoupil a nikdo už nebyl na řetě, necítili se, takže si to vezmu na sebe. A zeptal jsem se kluku, jestli chcou jít, co byli určení, řekli, že nejdou, tak jsem to vzal na sebe. No, byly to určitě neskutečné nervy. Já myslím, že mnozí se obávali, protože se nám nepovedla penalta ve Varnsdorfu. Nakonec to tedy vůbec nemělo vliv na výsledek, když střílel David Ledecký. Měl jsi vůbec nervy, nebo jsi byl si jistý předtím, než jsi kopal? Nervy, tak trošku nervozita byla, ale nějaký nervy jsem neměl. Byl jsem vydýchaný, nebo jsem zadýchaný. Rozhodl jsem se pro stranu, to jsem se držel celou dobu, snažil jsem se ho očima poslat na druhou stranu, nakonec tam šel a tak byl. My jsme, jak jsem říkal, třikrát střídali, ty jsi byl ten třetí, ve druhé půli jsme měli spoustu šancí, diváci a věřím, že i vy na lavičce, když jsi ještě nehrál, se tlačili míč do branky i očima, jak se říká. Proč to nešlo, proč se nepovedl ten gól ze hry, co myslíš? Tak ono, my jsme doma, my tady musíme za tím postupem, takže doma prostě musíme vyhrávat a ono to možná trošku svazuje, nebo je to takový nervózní v té finální fázi díky tomu a zaplať pambu, že to vyšlo z té penalty. No. Je mi jasné, že každý hráč chce hrát a chce být v základu, chce být od začátku. Ty jsi na jaře díky tomu karetnímu trestu na podzim, který jsi dostal, nemohl nastoupit do toho základu a teď jenom střídáš o vozovkách. Asi tě to hodně mrzí. Tak každý náhradník chce hrávat, jasně, že mě to mrzí, ale my jsme si v zimě řekli cíl a ten je důležitější než nějaký osobní statistiky. Takže dokážeš povzbuzit i kluky a teďka možná bude i situace jinačí díky bohužel té 8. žluté kartě pro Libora Žondru. Budeš třeba v základu? Ne, tak to je otázka pro trenéra, jestli budu v základu nebo ne. A když mi dá důvěru, tak budu rád, když ne, tak budu dál plnit roli, kterou mám. Teď nás čekají dva zápasy venku na jihu Čech, v Táborsku a v Českých Budějovicích. Samozřejmě žádný soupeř není lehký, ale tyhle dva budou o něco asi těžší, protože přeci jenom na domácím hřišti se jim na jaře, řekněme, daří. Jo, tak venku je každý zápas těžký. Já bych akorát k tomu můžu říct, abych si přál, aby to dopadlo jak na podzim ty dva zápasy po sobě.